Tam jsou prostě domluvené sňatky a s tím, že ale se neočekává, že by někdy pracovala. Takže co se týče těch, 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 ženských tříd, tak tam to bylo většinou tak, že opravdu to bylo, že ty rodiče si na tom zakládali, že vlastně je důležité to, to vzdělání pro ženy, ale že by nám říkali nějaké své cíle nebo co by chtěli dělat, to jsme se vlastně nikdy moc nedozvěděli. Dnešním hostem podcastu Světový je Iva Kaboš, která nám přišla sdílet svůj příběh ze životem v Kuwaitu. Ivo, já tě vítám u nás v podcastu. Ahoj a děkuji za pozvání. Tak já, když jsem si vygooglil Kuwait, a myslím, že je nejenom já, když si vygooglím Kuwait, tak jediné, co vidím, jsou vlastně vodojemy. Pořád to jsou ty samé obrázky těch vodojemů, takže když člověk se takhle zamyslí nad Kuwaitem, tak si představí hlavně to, ale když ty jsi tam strávila Rok a něco života v Kuwaitu, co ty si vybavíš, když si vzpomeneš na Kuwait? Jako ta první věc. Jestli jsou to taky vodojemy, nebo je to něco úplně jiného? Mm, vodojemy jsou to určitě. To jsou ty vodní koule, které tam vlastně postavili ještě ty československí inženýři na konci uh, 80. let, nebo začali to tam stavět. Tak to určitě je něco, co mě jako s, s Kuwaitem se asociuje. Ale samozřejmě je to prostě ta, to hrozný vedro. Jsou to teploty na arabském poloostrově, které dosahují v létě nějakých skoro 50 stupňů. Mm -hmm. Takže to je pro mě určitě, když se řekne Kuwait, tak to je první věc. A potom samozřejmě kultura, uh, úplně odlišný styl života, jiná mentalita a taky nepořádek a docela zanedbané okolí, zanedbaná příroda, což je. Docela velký jako kulturní šok pro někoho v, z Evropy. Mm -hmm. K tomu životnímu stylu, k tomu se určitě dostaneme v podcastu, ale když jsem se díval na nějaký údaje o Kuwaitu, tak on je skoro pětkrát menší než Česko, ale že je tam 4,5 milionu lidí. Mm -hmm. Z toho jenom menšina jsou vlastně ti původní kuvajtani, že většina mm -hmm. jsou přistěhovalci z, nevím jestli z dalších arabských zemí nebo ze zemí Asie, kteří tam jsou za prací. Mm -hmm. Ale když tam teda byla, měla pocit, že to město je přelidněný, nebo ten Kuwait je přelidněný díky tomu, kolik tam je lidí. Mm -hmm není úplně přelidněný, protože Kuwait City je vlastně taková jedno, jedno hlavně hlavní velké město a to, po pobřeží se vlastně roz, rozkládá uh, celá ta populace od severu na jich. Mm -hmm. Takže v tom vnitrozemí, kde je opravdu výheň a žijí tam už nějaké jenom ty beduínské kmeny, po, poslední, původní, tak vlastně všechno to obyvatelstvo je jakoby rozvrstvené na tom, na tom pobřeží. Takže Kuwait City mě nepřišlo, jako přelidněná metropole, když bych teď to srovnala, já nevím, s Mumbai nebo s Dílí nebo i třeba s Londýnem, tak takhle určitě jsem to nevnímala, ani to tak není. A takže je pravda, že Kuwaitané jsou vlastně ve své vlastní zemi v menšině, jejich tam vlastně zhruba jedna třetina a dvě třetiny jsou uh, lidé vlastně z jihovýchodní Asie, z Indie, z Bangladeše, z ostatních arabských zemí, většinou z Egypta, z Libanonu. Um, a potom tedy je tam taková malá jakoby menšina Evropanů a Američanů, kteří tam uh, jsou vyloženě za prací. Ještě než budeme pokračovat v rozhovoru, dovolte mi představit vám sponzora dnešní epizody, díky kterému jsme na našich cestách nezůstali odříznutí od zbytku světa. Například v Iránu je přístup na internet velmi omezený a některé aplikace, na které jsme v každodenním životě zvyklí, bychom kvůli tomu vůbec nemohli využívat. Právě s tím nám pomohl Surfshark VPN, Virtuální privátní síť, která zajišťuje soukromí při vašich online aktivitách a skrývá vaší IP adresu. Surfshark VPN vám pomůže změnit vaši virtuální polohu na dvě kliknutí a umožní vám také přístup k jakémukoliv obsahu na internetu, i když je geograficky omezený. A rovněž vám pomůže například ušetřit peníze při nákupu letenek a hotelových pokojů. Díky skryté IP adrese se vám totiž nestane, že vám během toho, než se rozhodnete k nákupu, letenky zdraží. Surfshark VPN také obsahuje doplňkovou bezpečnostní službu Surfshark One, díky které můžete surfovat bez stopy a vyhnete se personalizovaným reklamám. Surfshark VPN a všechny jeho výhody můžete vyzkoušet sami. A pokud službu využijete přes odkaz, který naleznete v popisku tohoto videa, získáte exkluzivní nabídku a další tři měsíce zcela zdarma. Já jsem se o tobě dočetl, že ty jsi v Kuwaitu byla ještě předtím, než tam začala pracovat, jestli je to pravda. Eh, ano, ale to bylo vlastně jenom na tři dny, to bylo na pozvánku eh, té univerzity, kde jsem tedy dostala potom smlouvu, kteří mi vlastně zaplatili cestu z Evropy, ukázali mi tam ten kampus a potom jsem zase letěla zpátky, takže to byly takové zajímavé tři dny. Mm -hmm. jakože jsem letěla z Curychu do Istanbulu, tam jsem tři no, tři dny, tam jsem byla tři hodiny v noci a letěla jsem do Kuvajtu. tam jsem byla den a půl a potom jsem zase letěla zpátky, takže to bylo mm -hmm. zhruba dva měsíce předtím, než jsem se tam přestěhovala. Mm -hmm. A když se pobavíme o té vlastně práci, kterou ty jsi tam dostala, to byla teda učitelka angličtiny, ty jsi tam mm -hmm. učila angličtinu, mm -hmm. tak jak tohle, jak se to k tobě dostalo nebo jak ty jsi se dostala k té práci? Já jsem učila angličtinu vlastně už od studií, jelikož jsem studovala v Praze vlastně anglistiku, amerikanistiku, jako takový diplom, se kterým se dá dělat všechno a nic, co se týče toho jazyka. Takže jsem dělala prostě různé překladatelské kurzy, nějaké věci a učila jsem jazyk v jazykovkách, ve firmách a ve škole. A v roce 2011 jsem se přestěhovala do Švýcarska, kde už žiju asi 13. rokem nebo 12 let. Vlastně jsem tam jako celkově. A v nějaké, v nějaké fázi určité jsem prostě nemohla najít nějakou práci, která by nebyla placená od hodiny, která by už nebyla jazykovka, která by byla prostě nějaká normální uh, práce. A jelikož jsem vždycky měla takový jako uh, sen, že se podívám někam na rok, omez, na omezenou dobu, že prostě vycestuju někam na takový takzvaný gap year. Mm -hmm. uh, a pojedu prostě někam, kde je to úplná exotika, tak první moje volba byly Emiráty, Dubaj samozřejmě, tak jako jednak tam chce každý, jednak je to takový trošku jakoby cirkus, ale přece jenom co se týče bezpečnosti a stylu života, mně to vlastně připadlo jakoby co se týče toho orientu a arabského poloostrova, taková jakoby nejznámější, nejistější destinace. A tím pádem jsem si vlastně řekla tehdy, že teď nebo nikdy, že prostě až budu starší a už člověk je nějak usazený, má rodinu, už ani nemá třeba zájem o, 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 o takovýto zážitek, tak vlastně na to byl zrovna ideální čas, takže jsem se přihlásila na takový jakoby web, kde, uh, kde byly vyloženě uh, uh, jako životopisy, které se dávaly do toho galfu, do, do, mm -hmm. do perského zálivu. Jo, a takže... preference Emiráty, a tam, tam se mi nikdo neozval, ozvali se mi ze Saudské Arábie, což bylo tedy jako... Svobodná mladá <laughs> Evropanka, jsem <laughs> se toho trochu zhrozila a potom se mě ozvali z Kuwaitu, což byl takový dobrý kompromis. No, určitě zajímavá destinace, se kterou teda jsem úplně nepočítala, ale nakonec se to vyplatilo. Takže to vyšlo v Kuwaitu. A uh -huh. co jsou ještě takové další ty pracovní příležitosti pro Evropany, třeba v Kuwaitu, na který můžou narazit? Uh -huh. Pro Evropany a většinou tedy pro Američany to znamená, jako je to vlastně hrozný říct, ale pro takovou tu vzdělanější expat populaci je tam spousta příležitostí, co se týče inženýrství, strojírenství, stavebnictví a samozřejmě výuka všelijakých možných oborů. Takže většinou na školách na univerzitách kuvajských většinou to má přídomek, že to je americké, American University of the Middle East, American University of Kuwait, tak to vlastně je uh, většinou uh, to vlastní někdo, někdo místní, nějaká privátní vlastně organizace, a um, učí tam potom lidé vlastně z Evropy nebo z těch anglofonních zemí. Um, takže je to určitě tady takový mix toho všeho. Na ty ostatní, na ty manuální práce, na to to nevykonávají Kuvajťané a to vykonávají tady ti lidé vlastně z Jihovýchodní Ázie většinou. Mm -hmm. Ono to zní trošku jako příběh ze Saudské Arábie, mm. z epizody, kterou jsme točili už mm -hmm. nějaký čas zpátky, tam to právě taky fungovalo tímhle způsobem. Ale to pamatuju si, že ti Saudiani taky nechtěli právě vykonávat všechny ty práce, taky byli hodně vybíraví, který práce si vyberou, no, kterým se budou věnovat. No Ono obecně, oni třeba, já ne, nevím, jak Saudská Arábie, ale dovedu si to představit, že to bude velmi podobné. Tak oni kuvajťani jako e, se moc nenadřou, takže oni obecně moc nepracují. A je to prostě vychází to z jejich nějaké pracovní morálky, mentality, z toho, že opravdu venku je velké, velké vedro, takže oni žijou převážně v noci kdy prostě ta teplota klesne k nějakým z nějakých 48, k příjemným třeba 35 stupňům. Takže oni se nenadřou a vlastně mají od vlády většinou zajištěné nějaké místo někde a je to nějaký třeba úředník, ale vlastně tu práci samotnou, dejme tomu třeba stavba ropných rafinérií, nebo, um, nebo právě inženýrství, nebo i stavba, výstavba třeba domů, nebo něco uh, na, to, na tenhle způsob, tak vždycky dělají nějací expati, kteří to řídí a potom to dělají ti expati z té východní Ázie, kteří jsou na těch stavbách, bohužel i v těch HICEch. Um, nefunguje tam trošku taková ta nějaká lidská solidarita, nebo... To, že by tam byl nějaký, dejme tomu, zákonník práce, který by stanovil, že prostě v, určité, v určitých teplotách se nepracuje, takže oni nějak dostanou vodu, chvilku třeba si můžou udělat pauzu, ale vlastně je to taková jakoby námezní síla. Až bych řekla, že to je takové vlastně moderní trošku otroctví. Mm -hmm. ne, jako nevyhla bych se tomu, tomu termínu, co se týče těchto, těchto obyvatel. Zmínila no. všechny ty věci, jako to, jak oni moc nepracují nebo mají takový svůj pomalejší životní styl, tak to je taková věc. V arabských zemích asi typická, že třeba ten čas tam plyne trošku jinak, lidi vnímají čas mm -hmm. a nějakou spolehlivost trošku jinak. Tak jak jsi během toho roku, jako zvykla na tenhle, ten kulturní přechod nebo na tenhle kulturní šok, protože věřím, že se na to musela tam nějak adaptovat, tak jak to probíhalo? Mm. <laughs> jo. Uh, musel se na to člověk adaptovat a určitě to bylo složitý, zvláštně pro někoho, kdo jako vyrostl v Česku a žije ve Švýcarsku. Uh, takže um, pokud chcete vlastně tam nějakým způsobem fungovat, tak se, tak se musíte naučit uh, tomuhle porozumět relativně rychle. Takže během mě to trvalo nějaký dva měsíce, než jsem teda pochopila, že dobře, když se zeptám, jestli teda deadline je v pondělí a jestli třeba teda se sejdeme v sobotu nebo jestli toto mám udělat do určitého a bylo mi řečeno prostě inshallah, tak jsem vlastně nevěděla, jakoby co od toho mám čekat a po těch dvou měsících jsem zjistila, že vlastně buď nemám čekat nic, anebo se mám zeptat znova. A, a tak nějak si na to člověk zvykl, zvykl. asi bych tam, a, já jsem tam jela s tím, že zůstanu pra, prostě maximálně ten rok a asi bych to nedokázala tam žít a, jako dlouhodobě, protože prostě moje vnímání času a naše evropské vnímání času je úplně odlišné. Mm -hmm. Takže spoustu věcí jakoby, je tam nedokončených. A ona ta země i tak trošku, a to teď není jakoby mířeno jako kritika. Já to nemám moc ráda. takový nějaký stereotypy, že někam člověk přijde na rok a teď to tam začne hodnotit, jak je to tam špatně, nebo jak tohle tam nefunguje. Prostě musíme se na to dívat úplně jinou optikou, jakoby nemůžeme nahlížet naší mentalitou na to, jak oni tam fungují. Ale ta země celkově je poznamenaná tím, že právě jakoby nic se nedokončí, nic se nedělá, je celkem taková zanedbaná, jsou tam nedokončené stavby, neuklizeno. Na to, jak je to bohatá země, vlastně jedna z nejbohatších na světě, na to, jak mají vlastně nejsilnější měnu. A ti bísní občané, vlastně ti a mají obrovské jako bohatství a mění. Tak, tak vlastně to vypadá kolikrát jak někde v zaostalé zemi, že vlastně ne, neinvestují vůbec do, do, do krajiny, do, do nějaké úpravy, něčeho. Takže a nechce se jim, takže to podle mě vychází i tady z, to, z této mentality, že prostě vnímání času je úplně odlišné. Mm -hmm. no. když člověk by řekl právě, že když nebo když je zvyklý třeba jako ze zemí střední a východní Evropy, tak mm -hmm. tam se věci nedokončou, protože tam to třeba dojdou ty peníze, ale tady, když je to z toho důvodu, že se jim zkrátka nechce, tak to je taková <laughs> takový jako zbytečný že jo, z toho jejich pohledu. Mm -hmm. Navíc nevím třeba, jestli Kuwait, jestli, jak bys to zhodnotila, jestli on nějak se snaží nalákat turisty? jako k sobě, protože věřím, že tím, že by třeba dokončoval věci nebo nevypadal takhle zanedbaně, že by potom mohl být jako atraktivnější pro turisty. No, to je právě taková jako specialita toho Kuwaitu, že on vlastně není turistickou destinací, jednak co si budem povídat, jako by není tam až tak mo moc toho k vidění, ale když to srovnám právě třeba s Emiráty, které, které vlastně jsou podobné vlastně pouštní, pouštní prostory, kde jako, ano, narazíte na nějaké památky, ale vlastně jako turismus to nenabízí žádný, jako co se týče nějakého kvalitativního turismu, tak prostě investovali do toho, do to, do toho hm, jakoby dovolenkového turismu, do, do, tady těch obrovských sportovních akcí, že jo? je to takový, říkám, trošku cirkus, tam ty nastavené budovy, ale vlastně tím se, se, se ty Emiráty jakoby proslavili a, a staly se takovou bezpečnou, velmi jako pěknou udržovanou destinací. Hmm. A Kuwait, eh, turist, ty vlastně ani tolik nepotřebuje. Nevím, jak je to teďka, jakoby současná situace, ale um, jako jednak je to neatraktivní destinace, dokonce když jedete někam po tom zálivu, když jedete do Dubaje nebo do Ománu, tak když letíte zpátky do toho Kuwaitu, tak se vás ti celníci tam ptají, že proč jedete do Kuwaitu, jako to je taková hrozná destinace, že jako nikdo je tam nemá moc rád, že vlastně oni, pl oni platí v tom Gulfu za takové jako právě takové jako zanedbané, za, za trošku arrogantní, že a, a pak každý řekne, no tak tady ten pejček, jako proto tam jedeme, že jo, že si tam jako vyděláme ty peníze a oni aha, aha, rozumíme tomu. Takže turismus ani, ani tak není, nevím, jestli jsou nějaké plány současné, současné vlastně vlády nebo toho vedení, ale není potřeba, protože tam je opravdu tak velký zájem tady o tyhle práce že jim to jakoby takhle stačí. že uh -huh. A dokonce jako hodně lidí, co tam bylo expatů, třeba například řeků v té době, v té, v té krizi, tam byla opravdu velká vlna vlastně lidí z Řecka, kteří prostě ne, neměli práci a měli možnost jí získat tady, tak vlastně říkali, že tady je to takové všechno jako, jako good enough. Jako stačí, udělat to nejnutnější a stačí to. Uh -huh. A to byly řekové, kteří sami prohlašovali o sobě, že jsou prostě, jako mají taky trošku jinou mentalitu, taky jsou trošku jakoby laxnější a už i pro ně to bylo mm -hmm. docela zvláštní se vlastně na to adaptovat, takže, takže tak. No. Mm -hmm. no s tím, jak tam není toho moc k vidění, to taky je otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat, jak jste vlastně trávila třeba svůj volný čas, mm -hmm. protože jaký tam má člověk možnosti v tom Kuwait City? No, já jsem teda bydlela jakoby na jihu, dole, ne úplně v Kuvajci, kde jsem bydlela vlastně na části, která se s částí jmenovala Mahbula, co znamenalo jakoby nějaká stará bláznivá ženská nebo něco takového Aha. v takové čtvrti. A tak, tak jako jednak jsou tam vlastně ty klimatické podmínky nastavené tak, že třeba sport nebo nějaké jako nějaký outdoorový jako aktivity můžete dělat dejme tomu od listopadu do března třeba. Tak jako by můžete někam vyběhnout, můžete trávit čas venku a prostě potom začnou ty obrovské, obrovské vlastně hici a tam jsou nastavená vlastně obrovská obchodní centra. Klimatizovaná, jsou to takové vlastně umělé ulice, umělá městečka. A tam se ten čas takhle tráví. Čili oni se jako popíjí čajíčky, nakupují, schází se a já jsem to trávila tak jakoby podobně vlastně s těmi kolegy z práce, protože jinou možnost, jak se jakoby dostat k někomu nemáte a tak je tam taková velká jakoby expat komunita. A tak se vždycky něco domluvilo, a šlo se prostě někam do takového obchodního centra, a tam bylo jakoby příjemně klimatizované, klimatizované prostředí. A nebo jsme občas teda jeli, jednou jsme si půjčili auto, že jsme se jeli právě podívat k iráckým hranicím, nebo tak nějaká, někam trošku do pouště mm -hmm. a prostě projet si to trošku a podívat se, jaka, jako, jak, jak ta země vypadá mimo tady, ta, tady tento vlastně blázinec, jakoby když to se to říct. Ale ty místní kovajťané buď chodí jako kempovat, to, oni tomu říkají, že prostě v noci ve dvě ráno si rozdělají tam... Piknik v poušti mm -hmm. nebo u moře a tam prostě sedí a takhle tráví ten čas. Um, já jsem byla tehdy uh, v kontaktu i vlastně s Českou ambasádou, nás tam bylo pár takhle Čechů jako vyloženě minimum a tak ambasáda vlastně organizovala docela zajímavé občas akce a, takže, takže jsme se i dostali jakoby do, do kontaktu s pár nějakými kuvajťany, kteří ale už vyrostli nebo prostě vyrostli jinde, byli třeba jako vyrostli v Británii nebo měli nějaké majetky v Kanadě, v Americe. Takže, takže měli takový trošku i jakoby jiný náhled zase na Kuwait, což mm -hmm. bylo zajímavé. No. No určitě kuvajťani, se kterými se setkala, byli taky studenti ve škole, mm -hmm. to předpokládám. Mm -hmm. no no urč... To byli jenom kvuvajaně. No. <laughs> no a jací byli třeba studenti, jako který ty jsi učila, jako jaký měli za sebou zázemí, nebo co to bylo vlastně za lidi, který jsi učila. Um, to byli uh, vlastně studenti ve věku zhruba 18 až 21 let. Bylo to takzvaný jakoby nultý ročník toho, než oni šli studovat um, něco, třeba business administration nebo nějaký jako specializovaný obor, tak vlastně byli v prvním ročníku, který byla intenzivní angličtina, akademická angličtina, někteří byli na velmi, velmi dobré úrovni, záleželo z kterých byli rodin a někteří opravdu jako potřebovali se do toho dostat. Navíc pro spoustu Arabů je vlastně latinka docela těžká ti kteří s tím jakoby nevyrostli a nemají s tím zkušenost tak vlastně pořád to jiné písmo a vlastně ty třeba používání sloves oni vlastně kolikrát vynechávají slovesa, tak bylo, bylo vlastně náročný, takže pro některý se dostat do toho bylo složitý. Ale byly to vlastně z 95% kuvajťané, pár nějakých, dojme tomu, přistěhovaleckých rodin, který ale vlastně nikdy nebudou mít žádný status místních, protože to prostě nejde, takže to je vlastně kmenové společenství. No, a byli to uh, velmi dobře situovaní vlastně mladí, mladí lidé. A byly to rozdělené třídy, takže byly vlastně dívčí třídy a chlapecké třídy. A já jsem učila oboje tak neexistovalo, že by vlastně byly smíšené. Vím, že na některých vlastně školách, na nějaké té státní škole a v nějakých oborech potom, když už byly starší, tak byly nějaké, já nevím, třeba jestli laboratoře nebo něco takového, kde vlastně byly jakoby smíšený. Ale to, to já jsem tak takhle nezažila. Takže je možný, že to by tam je, nebo že se to třeba změnilo, ale tohle bylo prostě striktně oddělené, že byly prostě jenom holky, jenom kluci, když to tak řeknu, nebo mladí, <laughs> mladé ženy, mladí muži. Mm -hmm a dozvěděla se z od nich právě nějaký třeba plány pro jejich budoucnost, jakože co potom s tou angličtinou chtějí dělat, jak s tím chtějí naložit, s tím, že budou umět právě světový jazyk? No, tak um... To právě bylo taky to zajímavé, že my jsme se vlastně snažili, to byla taky ta naše mentalita, my jsme tam byli vlastně všichni ti, co učili, my jsme byli prostě všichni z Evropy, z Ameriky a měli jsme takový ten drive toho, že vlastně naučit se jazyk, někam si pocestovat, najít dobrou práci a to vlastně u nich, to bylo jakoby, to se, to se nesetkávalo, to bylo jak hrách na stěnu, nebo tak nějak se to říká, to jako oni říkali, ale my, my jako si pocestujeme kam chceme. My potřebujeme, ty holky se vlastně potřebují dobře vdát. Takže oni Uh, oni chodili do školy, aby jim to vlastně zvýšilo trošku jako tu mm. cenu na tom na Někej tom trhu, nějaký kredit, kredit mm. že prostě <laughs> teď to řeknu jakoby nadneseně, jo, ale že prostě naše Fátima jako není úplně blbá, tady prostě má diplom tady z tohoto, takže tam jsou prostě domluvené sňatky a s tím, že ale se neočekává, že by někdy pracovala. Takže co se týče těch, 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 ženských tříd, tak tam to bylo většinou tak, že opravdu to bylo, že ty rodiče si na tom zakládali, že vlastně je důležité to, to vzdělání pro ženy, ale že by jakoby nám říkali nějaké své cíle nebo co by chtěli dělat, to jsme se vlastně nikdy moc nedozvěděli. A zase říkám, je to můj subjektivní názor jo? nebo hm, zkušenost. Takže je možný, že určitě... Hm, Byly tam taky situace, že třeba kolegyně vyučovala dívčí třídu, kde jedna holka prostě hrozně chtěla hrát na klavír, ale byla ve, ve, z, z velmi jako tradiční rodiny, kde prostě hudba byla haram, prostě zakázáno. To znamená, že to, bylo tak, to byly takový emotivní potom příběhy, tak to asi pro... Jako protože jako pro, na, pro, naš, pro naše ženské vnímání toho mě jí třeba bylo líto, nebo že jsem vlastně nepochopila, proč by nemohla hrát na klavír. Ale prostě to to něco, co jim ta víra zakazovala a ten vlastně ten otec jí to jako by nedovolil, ale ta většina těch, co, co tam byly, tak opravdu to bylo jako trošku jako by zabít čas nějak, než teda, než teda se vdám a než budu mm -hmm. prostě doma a tam se taky hlavně neočekává, nebo to možná odbíhám, tam se neočekává taky od ženy, že by jako byla s dětmi doma a dělala všechny ty domácí práce, ona na to má prostě nějakou služku a, a chůvu, takže ona prostě je. <laughs> ona tam je. <laughs> vlastně <živí> tím, <laughs> a má že krásný make-up a má Aha. prostě úžasné vlasy, má i kolikrát třeba služku na to, aby umývala vlasy a stylovala, a tak to tak bylo, no. Mm -hmm. Takže, chápu to dobře, že oni jsou jako převážně ti studenti, byli z nějakých jako bohatých rodin, ano. jakože mm -hmm. nějakých ropných, ne úplně magnátů, protože tam je ropa pod stát, jako státem vlastněná, státem. že, mm -hmm. ale prostě z bohatých rodin. Z bohatých rodin a vlastně z těch jakoby původních kuvajských rodin. A oni se ještě dělí na různé kmeny a to by určitě věděl někdo, kdo právě i Kuwaitu se věnuje jako intenzivně, že zná vlastně všechny tady ty, celou tady tuhle historii, že vlastně oni jsou mezi sebou rozdělený na různé kmeny. Hmm. A byly třeba ty kmeny vlastně bedu, co byly ty hodně, hodně tradiční, kde právě třeba hudba byla, byla haram, jako muži z těchto rodin vlastně hned je oženili třeba v 18, neptali se jich. Takže tam to bylo i tak, že tam naopak to, co vlastně si člověk, co, co vlastně člověk zjistil, že vlastně ti kluci mladí tak jako nějak jdou životem a prostě vystřídají třeba pár partnerek a pak teda by se ožení, tak třeba v těchto tradičních rodinách tam opravdu to bylo tak, že otec syna prostě oženil a už ve 20 už měl třeba tři děti. Což je otázka, jakoby, jak to, um, jak to jak, jak to takhle je. Ale ti jsou všichni vlastně velmi movití, no. mm -hmm. nebo tady ti to byli. No. no a dá se teda říct, že jako, ti těni si můžou nějak sami určit, jestli, nebo jako sami určit, jestli třeba budou víc modernější, jakože když některé ty rodiny jsou tradiční a některé můžou být víc moderní, jakože třeba v té tvojí třídě, jako jestli mm -hmm. se tam zkrátka střídali v tom, jak k tomu životu přistupují. Bylo jich, jako už jsem, už jsem jenom viděla ten přístup třeba s, těch, s těma ženskýma, jsem samozřejmě přirozeně měla jakoby větší kontakt. Jednak jsem jich měla vlastně víc, těch tříd, tu chlapeckou třídu jsem učila jenom jednu a tam byl velmi takový jakoby odstup a oni si ani jakoby spoustu věcí nedovolili, že byli tak, a já jsem taky <laughs> byla taková jakože rezervovaná. A, um, ty, ty, ty holky vlastně bylo vidět, kterých, kolik jich bylo zahalených a když jich bylo ve třídě třeba 30 a bylo jich zahalených um, 25, tak už tam bylo vidět, že těch pět je takových, jsou, jsou jiný, jsou prostě z jiných rodin a mají třeba větší rozhled a mají větší přehled o tom, co se děje třeba v já nevím, v popkultuře, tak mladý holky, že jo, prostě líčení a, a zpěváci a co, co, co jako by takhle se děje. Takže podle mě sami, že by si to určili, nevím, úplně nevím, že by se tam dělo takový nějaký, takový to rebelování jako vůči tomu, vůči té rodině, vůči té rodinné autoritě, je to jako velmi patriarchální společnost, a oni ty ženy jakoby nemají v jejich vnímání, oni nemají až úplně takové jakoby nějaké nízké postavení, nebo tak, jak my vnímáme tu nesvobodu, nebo nějaký styl toho, jako vnímáme to jako utlačování, tak oni vlastně to vnímají tak, že ale přesně oni jako manžel platí věno, ona nebude muset pracovat, bude mít prostě, pokud si řekne, bude mít služku, bude mít chůvu a jako nemusí vlastně nic moc dělat, takže se jako nechá tak opečovávat. A nevidím, že by jako byl důvod tam proti tomu nějak jako se bouřit. Takže ty, co tam byly, už dejme tomu takhle nezahalené nebo trošku moderně smýšlející, tak ty už byly z těch rodin, které takhle je jakoby vedly. U těch kluků, těžko říct, tam bylo jich spousta, kteří samozřejmě byli přesně mladí, 19-letí kluci, se kterými bouří hormony a potřebují prostě dělat určitý věci, takže tam měli velkou volnost od těch, od těch rodičů, prostě protože jsou to kluci. Ale bylo jich tam právě pár, kteří vždycky nikdy se třeba neoblekli jako by to evropské oblečení, nikdy neměli tričko nebo kraťasy nebo takhle, což ty ostatní měli. Vždycky byli v těch, v těch vlastně v, tom, v těch, v těch v tradičních oděvech. A neposlouchali hudbu, nepodali by ruku prostě ženě a byli velmi, velmi rezervovaní a prostě někteří vlastně už byli i ženatí. No hmm. to vlastně vypovídá asi o tom Kuwaitu, něco jako o zemi, že to prostě nevyžaduje ten stát po všech, že jo, jenom ten jeden ano. tradiční směr. E, to, je, to je taky zajímavý vědět a to bych třeba se chtěla trošku víc, víc dozvědět. E, čtu si o tom, chtěla bych se po, s, ještě s někým jako spojit, jestli toto je vyloženě něco, co opravdu vychází jenom z těch rodin. Protože ano, ten stát to jakoby doporučuje, nenařizuje to. Takže třeba já jsem nemusela chodit zahalená, ale přirozeně jsem třeba neměla rozpuštěné vlasy. Jakoby jednak kvůli vedru, ale jednak i kvůli tomu, že prostě většina žen jako byli jsme prostě tak jakoby střídně jsme se oblíkali. Měli jsme i měli jsme z té práce vlastně i doporučený jakoby odívání, ale i muži teda, že třeba krátké kalhoty Vlastně nesměli nosit muži, takže vždycky jenom dlouhé e, do práce, dejme tomu, mm. takže tak. ono, pokud se neplatí takové demonarchie, mm -hmm. že a... Není to tedy Islamská republika, takže mm -hmm. vlastně to právo šaria tam není zavedený jako právní systém v té zemi, takže jim to není. přímo direktivně nenařizuje, abyste se, oblíkejte se takhle, dodržujte přesně tohle, mm -hmm. že to tam je trošku jako benevolentnější než třeba v Íránu nebo v Saudské Arabii. Mm -hmm. Není to Saudská Arabie, není tam žádná náboženská policie, je to, je to vlastně, oni mají vlastně i ten systém založen na britském právu a to právo šaria vlastně není, Takhle jakoby využíváno, nebo prostě neplatí tam tak, jako v těch jako ostatních nad zákonem. Zem. No, nad zákonem to, není. Tak. A právě proto to bylo velmi zajímavé vidět to, to, ten, ten Kuwait, který je velmi, velmi tradicionalistický, ale nebyl takový vždycky. Právě proto bylo zajímavé se bavit jakoby s těmi kuvajtěny, kteří uh, vycestovali ven a třeba jejich děti už se narodili vlastně mimo Kuvajt tak vlastně v koncem, jako v osmdesátých letech, konce od koncem 80. let to bylo, tam se ženy koupaly v bikinách, že jo. Mm -hmm. Ještě se taky bylo v čem koupat, protože teď je to tam trošku, tam je hodně rtuti a ropy, takže to je bohužel mm -hmm. jako zničené docela ten, to okolí toho, mm -hmm. toho zálivu. To, co vím o Kuwaitu, tak na, na konci těch 80. let, tak vlastně se docela začal přátelit s Amerikou, nebo mm -hmm. se spojenými státy, mm -hmm. kvůli tomu, že vlastně bylo tam spousta ropy, takže mm -hmm. Američani si tam potom dělali i základny kvůli válce v Iráku, mm -hmm. akorát, že Irák je potom, Iráku se to nelíbilo, tohle přátelství, takže potom Kuwait anektoval, ale u toho se možná ještě potom zastavíme. Mm -hmm. Já tady k té škole právě mám otázku taky na to, když ti studenti tu angličtinu brali takhle, jakože vystuduju, něco se mnou bude tak, jak byli třeba důslední v tom, jak <sík> studovali, nebo pokud jim dávala nějaký úlohy, tak jak byli, jak brali to studium, jestli byli důslední. Teď abych, teď abych někoho jako nějak neurazila. Ovšem samozřejmě to k ním se to vůbec nedostane. Ale um, abych byla objektivní, tak ty holky, z, tě, ty holky z těch tradičních rodin, které opravdu chtěly ně, se něco naučit, tak byly velmi, velmi důsledné, že prostě vždycky měly udělané úkoly, hlásily se, takový ty už hned, jenom jsem přišla do třídy, tak už hned něco potřebuju vědět. Tak ty byly hodně, ti kluci, no, tak ti to tak brali, jako že někdy jo, někdy ne. Mm, některé ty holky jsem se musela docela usměrnit, což mě překvapilo na ten věk, jako by čekala bych to od 13-14 letých jakoby teenagerů, ale ne vlastně od dospělých, vlastně mladých dospělých. Tak ty se musela trošku jako uzemnit eh, v tom, že třeba hodně vyrušovali, nebo prostě jedna si třeba prostě vyloženě na začátku hodiny si otevřela kabelku a začala se líčit. Já jsem říkala, tak jako teď tady Smenu máme hodinu. hodinu no. A ona říká, no ale já teďka to potřebuju poslat na Snapchat. Já říkám, no ale tak, jako, tak jsem začala vybírat mobily, prostě začala jsem být trošku jakoby, striktní. Tím, že jsem se toho jakoby, nedotýkala, zeptala jsem se tam vedení, jestli teda to může být, protože oni všichni mají jeden nebo dva nebo tři mobily. Prostě furt jim pípali iPhony nebo, nebo pořád uh, jim jeli ty modlitby, jako ty, ten, ten, ten muezin, tak oni mají nahranou vlastně aplikaci, kdy se mají jít modlit, i když to vlastně měli striktně stanovené v té škole, aby furt neodbíhali, nebo aby se na to nevymlouvali. Že oni to zkoušeli ze začátku, jo? že prostě teďka je teda jako prayer time. Já říkám, ale to já vím už teda z toho, z toho úvodu, že nám to říkali, že oni, si, oni to budou zkoušet, ale mají na to mm -hmm. vyhrazený čas. Takže, takže jako jo, když si je pak tak člověk trošku srovnal, tak vlastně to, to šlo. A bylo jich tam pár, který byli jako hodně svědomí, už takový i vlastně dospělejší. No. Mm -hmm. Ale jakože pětkrát denně modlitba, paní učitelko, zrovna teď. zrovna No, teď zkoušeli měl to, no být. jasně. A já jsem říkala, potom už prostě je krabice, tady prostě všichni dáte ten mobil a bude to tady sedět, všechno je to jako by na, na, na ticho a bude mm -hmm. něco dělat. No. Taky zajímavý, jak oni toho využili asi za předpokladu, že se v tom jako moc nevyzná, no, že jasně, kdy ty modlitby budou, tak jakože mají na tebe takovou lepáku. Mm -hmm. No a věřím tomu, že aj, jak využili toho, že vlastně si tam z Evropy a chtěli si něco dozvědět tak mm -hmm. o Evropě, na co se tě třeba ptali studenti kuvajčtí. To určitě, no tak to oni, um, zajímavý bylo, že tyhle mladí lidi vlastně znali Česko. Já jsem teda, jako když jsem řekla Švýcarsko, Switzerland, tak oni jako věděli teda, že byli někdy někde v Davosu, a tam byli v nákupním centru, tak říkali, že to bylo jako nuda, že tam nic nebylo. Já říkám, no ale tak tam jedete kvůli těm horám a tam musíte jít, hmm. jako tam jsou. No, to bylo jako by nudné. No a Česko to známe, že tam právě dědeček nebo strýc, prostě teplice a tady ty jo, různé vlastně ty léčebné procedury, nebo i Slovensko znali, takže to jako znali a zajímalo je třeba, já nevím, jak vlastně u nás třeba ty holky se samozřejmě, kluci si to jako by neodvážili ke mně, možná se to bavili s těmi, jako s těmi mužskými učiteli, tak mužskými učiteli, s těmi, s těmi s těch učiteli, chlapama, s těma chlapama prostě, jsem to tak řekla, tak s těma chlapama a prostě ty holky tak jako chtěly vědět, jako já nevím, prostě jestli jsou, jak, jaký jsou u nás třeba nějaký tradiční kroje, třeba jsem je ukazovala, nebo jaký jsou nějaký tradiční festivaly, nebo jak probíhá svatba, nebo jak vlastně jako nějaký randění, nebo něco takového. No a tak jako když jsem říkala, že teda mě bylo tehdy nějakých 28, 29, že jako jsem teda svobodná, tak oni říkali, to je úplně oh my god, to už seš stará, to už jako a, a, to, a to jako takhle s někým můžeš být, tak uh, to je zajímalo. Určitě a tak jsem jim právě jednou ukazovala dokonce i moravské hody, jakože je zajímalo to, že prostě že muži a ženy tančí spolu, uh -huh. A hrozně se jim to líbilo, to jo. Tak můžou dorazit někdy Kuvaj, <laughs> na Moravské hody, co se určitě, no. si jim určitě bude líbit. No, myslím, že by to pro ně bylo takový haram, jednak alkohol a jednak vlastně jo. to míšení toho, hudba to, by sem, hudba, to by se jim asi moc nelíbilo, no. Ale líbilo se jim to, jak to bylo barevně udělané a takto. Uh -huh. No, mluvila se už třeba o tom, že jste občas s kolegy právě z taky z cizích zemí vyrazili občas do toho obchodiáku na nějaký mm -hmm. volný čas, ale co třeba jako Kuwait takový, který potkáš, jako dá se s nima nějak navázat vztah nebo přátelství, nebo se k ním nějak dostat, přiblížit? Jak úplně náhodou, nebo prostě třeba. Třeba, kdyby z někoho, já nevím, kde vlastně můžeš tam někoho potkat, chtěl jsem říct nějakým zájmovým uskupení, třeba mm -hmm. nevím, jestli úplně tohle tam je, tak spíš možná ta otázka by byla ta první, jako kde mimo práci by se tam v Kuwaitu mohla potkat s nějakýma jako běžnýma lidma, se kterými by se třeba mohla bý, víc poznat? Mm. No, to právě je otázka, protože oni jsou jakoby schovaní. Jednak to byli, to byli ti naši studenti, vlastně ti byli, ti, ti od, od kterých jsem se dozvídala nejvíc, jakoby jak žijou. A nějak takhle vlastně, že by člověk narazil na někoho, kdo by pracoval třeba, oni jsou takový povídaví, většinou arabové, ale to jsou většinou egyptiani, libanonci, kteří tam žijou takže, nebo Jemenci, že by si, že by si člověk povídal a řekl, jo, já jsem tady kůvajťan, tak oni nepracují na těchto pozicích, jo, oni prostě, říkám, oni, ne, oni nemusí vlastně pracovat někde 8 hodin denně. A jediný Kuwaitěnka, kůvajťan, no se kterou jsem se potkala a prohodila jsem s ní pár slov, byla zrovna, myslím, v, teď nevím, jak se jmenovala ta společnost, myslím, to, jestli to bylo Outu nebo Vodafone, nevím. Ten, co prostředkovával vlastně mm -hmm. místní SIM kartu, tak tam byla vlastně taková mladá holka, jako Kuvajťanka. Ale to byl jenom takový obchodní jako rozhovor. Um, co se týče vlastně té české ambasády, tak tam jsem se dostala uh, k pár lidem, kteří vlastně říkám investovali, prostě majetky mají v zahraničí a jezdí na takovou chatičku, jako by jmenuje se to šale, to mají vlastně skoro kousek u saudsko arabských hranic. A tam je to u moře a tak s těmi se dalo bavit, ale ti byli prostě mentalitou trošku někde jinde, asi ti, než ty tradiční prostě kuvajťané. Jo. Ty oni, oni hlavně vám taky neúplně všechno řeknou, protože sice vás berou, tam je takový zvláštní jako kastovní systém, je tam docela otevřený rasismus, když to tak řeknu, vlastně z našeho pohledu, jim to tak asi nepřipadá a jako... Mm, Oni vás berou jako bílého evropana, vlastně hrozně vás uctívají, ale myslí si o vás trošku svoje, zvlášť třeba o ženách. Mm -hmm. Takže ne všechno vám řeknou a taky ne všechno, co vám řeknou, tak je pravda, takže... To už, Takže tak tak, zemích, no, to už tak, jako tak bývá v zemích, jakože na, blíz, na blízkém východě, no, jako <laughs> no, že no, no. Na, na všechno se člověk může spolehnout no. na to, co se dozví. Právě o těch uh, chatách, to bylo to, co jsem se dočetl mm -hmm. od článku, který si psala, mm -hmm. o těch šále, o těch chatách, že kuva ani investují právě třeba do nemovitostí mimo to hlavní město, aby mm -hmm. se tam mohli podívat, tak, uh, jak to tam mají vybudované, nebo jaké zážitky třeba máš z toho, když tam zajedete, jako jaká je tam ta hostina, nebo ten způsob toho pohoštění tebe jako jo. hosta. No, to bylo, to bylo mm, zajímavé. Já jsem teda byla jenom na jedné takové chatičce. No, uh, byl to takový vlastně jako summer house, vlastně u toho, u toho moře, u pobřeží. A tam to, uh, nevím úplně přesně, kdo byl tam ten majitel, ale prostě přišli jsme, byli, viděl nás poprvé a hned nás prostě pozval dál. Měl tam kuchaře, najednou tam prostě se prostřelo na stůl. A vlastně jako ani vás neznám, ale zase arabská pohostinnost to zase bylo moc, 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 příjemný a moc sympatický. A tam právě jsme měli docela zajímavý hovory jako s lidmi, co právě jsou kuvajťani, ale dejme tomu, prostě mají kanadské občanství nebo britské. Tak vlastně ti mi říkali to, že ta Kuvajťan, kuvajťané té starší generace, to znamená jejich rodičů, v těch 90. letech velmi, velmi utrpěli vlastně tím, tím útokem hmm. na jako Iráku, na Kuwait. A od té doby vlastně se třeba bojí investovat do, nemo, do nemovitostí nebo nechtějí. A, takže spousta, spousta jich vlastně si řekla, že je jednodušší a jistější vlastně ty peníze uložit někde někde jinde. No. Mm -hmm. Že to jakoby hodně tu starší generace poznamenalo. Tady ta, tady, ta, tady ten spor vlastně mm -hmm. a ta válka v zálivu. Jo, ona byla zajímavá v tom, že Kuwait nejprve chtěl, aby jako jestli je Irák přivlastnil, ale potom, mm -hmm. co se Kuwaitu začalo dařit, tak jako najednou chtěli být samostatní a potom, co se zbavili a i ty závislosti na Britech, jak se to mluvila, mm -hmm. že to britský plav, právo tam platí, mm -hmm. tak najednou Irák si začal nárokovat Kuwait mm -hmm. a začal na ně útočit, myslím, pod záminkou toho, že jim jako na hranicích nějak šikmýma vrtama čerpají ropu, jako z iráckých mm, území, mm. takže Irák si řekl, takže vás musíme obsadit. Ano. Takže potom v těch 90. letech právě tam na rok na, na rok já se anektoval. Mě právě zajímalo, jakože jestli se dostaneš do té konverzace, s to byle, Ano, toto mě zajímalo a toto říkám. Byla, byla, byly tady tyhle konverzace na tady tady tahle témata. Um, je to takový ožahavý téma, prostě neradi o tom mluví. <sík> to jsem právě... Že se... Ta starší generace prostě tím hrozně hro to, to jsem oni se tak říkali, že právě zeptat jako dneska, jako, jestli se od nich dozvíš, jaký dneska mají vztah k tomu Iráku jako sousedovi vlastně. To jsou, tam jsou zajímavé dvě věci. Jednak je hrozně velký prostě přítel Amerika, takže přesně hmm. jednak všechny ty dejme tomu ty školy nebo ty, co tam vyrostly jako houby po dešti, tady ty univerzity, tak mají přídomek prostě americké, protože určitě je tam nějaká část jako buď nějakého partnershipu nebo prostě nějaký, nějaké investice ze států, ale jednak právě kvůli té situaci, kterou si vylíčil vlastně ve válce v Zálivu a napadení vlastně Kuwaitu Irákem. A potom jsem se setkala... Um, ještě s, ano, s jedním Kuvajťanem, který učil s námi vlastně na univerzitě, ale on učil prostě už na, v, těch, v těch, ne v tom nultém ročníku, ale myslím ve třetím nebo čtvrtém ročníku učil jakoby inženýrství a ten byl namixovaný. Jeho maminka byla kuvajťanka a tatínek byl iráčan. A on vlastně, na, on byl naopak na to, že byl velmi tradiční, tak třeba mi podal ruku. On říkal, vlastně by se to nemělo, ale já jsem tady a teď je vás tady vlastně většina, takže já se jakoby, já s tím nemám problém. Mm -hmm. Což u většiny Kuvajťanů mužů třeba to by bylo jako haram, to by bylo zakázané. A ten říkal, že on um, vlastně nemá Kuvajtské občanství. Jednak kvůli tomu, že otec je Iráčan a jednak kvůli tomu, že kdyby otec byl Kuvajťan a matka Iráčanka, tak by to občanství dostal. Ale tím, že matka je Kuvajťanka a otec je Iráčan, tak prostě nikdy k tomu nedojde, mm -hmm. protože ta společnost je patriarchální. A um, ten říkal, že to, že to, jsou prostě velmi citlivá témata. Jasně. Takže se o tom ani jakoby nějak nezmiňoval a já jsem se tak pak až už ani neptala. Jo, jo, to jako, je takový že, havíte, dobře, no. tak jako. Mm -hmm. A taky mě zajímalo, jak vlastně bylo možné, že třeba Kuvajťanka si vzala i ráčana, protože když se řekne, že to jsou vlastně ty domluvené svazky a ty, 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 ženský vlastně jsou tam hodně, hodně kontrolovaný, kdo si koho vezme a teď to vlastně celé klany těch rodin a ty kmeny to vlastně organizují a domlouvají, tak to mě připadlo takové zajímavé, no ale to říkal, že vlastně ano, že on není jako plnohodnotný občan a nikdy nebude. chtěl bych se zastavit hmm. taky i u toho, jak ty jsi tam vlastně žila v Kuwaitu, na jaký životní úrovni, když se tam někde nastěhovala, tak vlastně kde to bylo, jakou životní úroveň ty jsi tam hmm. zažívala v Kuwaitu? Uh, tak uh, jednak to byla vlastně taková zvláštní smlouva, která byla pro nás, pro zaměstnance. Ta, ten, ty první vlastně dva měsíce pobytu byly hrazené a organizované tím zaměstnavatelem. To znamená, že uh, letenky, uh, ná, náklady na ubytování uh, a na dopravu vlastně z toho ubytování do toho kampusu hradila ta škola. S tím, že jsme měli vlastně měsíc na to si najít potom sami nějaké ubytování. No a Kuwait je jako velmi, jednak je to velmi bohatá země, velmi drahá a jsou tam docela jako velké životní náklady. Takže ten kuvajtský dinár je zhruba nějakých dneska 80-90 korun, nějak tak to podle mm. mě pořád je, ale nevím, musela bych se podívat mm. na přesný měnový kurz. A um, dejme tomu nějaký nájem bytu, protože tam jako cizinec nemůžete si nic koupit ani investovat, to všechno vlastně drží ty, ty kubajťané, tak se pohybuje od nějakých 250 do 700 těch dinárů. To znamená, že jsou to vlastně uh, jako západní uh, částky, co se týče nákladu na bydlení, jídlo je taky docela drahé, a já jsem, ale jednak se tam neplatí daně a druhá člověk může docela dost ušetřit na takových těch taxi, takových těch egyptských ta, taxikářích, kteří si snaží, že si vidí, jo, tak jako mladá holka tady někde z Evropy, tak natáhnu, prostě řeknu, že cesta mm -hmm. je 3-4 dináry, i když vím, že je teda půl dináru. Takže já jsem docela často chodila pěšky, což jsem byla za exota, protože tam moc jako nejsou chodníky, nebo prostě <laughs> kolikrát jako jo. se na vás tak dívají. Ale jako když se dalo, tak jsem nebo večer jsem prostě třeba chodila pěšky, a měla jsem to takový jako, že teda aspoň se projdu a že pořád mě nebudou někde vyvážet z klimatizované jedné místnosti do druhé. Takže ani tolik jsem jako by nejezdila těmi, těmi taxíky. A... Takže ty náklady jsou tak na úrovni, říkám na úrovni západní Evropy. No. Ale je tam, dejme tomu, ten, ten byt je, je jako nový, čistý, není až tak úplně standardně kvalitně postavený, ne všechny ty byty, některé jsou jako velmi, velmi dobře postavené, některé jsou takové jako nedodělky, ale mm. aby to dobře vypadalo, ale prostě třeba potrobí už je staré a nikdo ho neopravil, takže třeba neteče voda nebo teče horká voda, protože to neochlazuje a tak. Takže to taky jako by byly historiky, co jsem slyšela, že navenek vypadají krásné rezorty prostě s výhledem u moře a všechno se jmenuje Marina a prostě Sea Marine a tady tohle a pak to jsou vlastně kolikrát takové jako nedodělané byty, že tam třeba zaf, za zafoukává, nebo ne, jako ne, netěsní to dobře nebo klimatizace nejede, což jako je docela mm -hmm. docela problém v Kuwaitu, zvlášť třeba v červnu, když nejede klimatizace. Jo, že se tam promítne do toho tak, taková ten, kuwait, ten kuwaitský ten přístup k práci, jako ano, že ano, někdy, ano. někdy to doděláme, někdy to doděláme že? a někdy třeba ani ne, no, takže takže tak. No, uh právě zajímá, jestli jsi tam našla třeba nějaké jako svoje místečko v tom Kuwaitu, <laughs> jako kde se mohla vždycky, nebo jako svoje místečko, kam se třeba po práci mohla vydat, nebo jsi tam vydávala to, že jsi to tam měla ráda. Jo, určitě. Jako jednak v tom domě, kde my jsme bydleli, tak byl bazén, tak to bylo takový jako příjemný posvěžení po tom, po tom, dnu. Tak tam, tam jsem byla často. Ale i v tom Kuwait City se mi líbilo, když člověk měl možnost, tak zaplatil si tedy ten taxík, protože jsem odmítala jako tam řídit a jednak vyřídit řidický průkaz, jako to by bylo na půl roku, to bych ještě, ani to bych odjela, ani bych ho neměla. A tam je taková neúplně ne bezpečná, jako ne, ne úplně bezpečný styl jízdy. Takže do toho Kuwait City, tam k tomu pobřeží, prostě k těm věžím, jo, jo, tam jsem občas zašla, no, takhle na nějaký, prostě na nějaký čaj, a miluju to je nejlepší úplně mm -hmm. na světě. Tak na čaj, třeba na nějakou vodní dýmku nebo na nějaký brunch, jako tak to určitě no. Mm -hmm. Ale jinak jinak tam není úplně právě takový to vyžití, že by člověk, mě tam za mnou vlastně třeba manžel tam přijel dvakrát, nebo tehdy ještě to nebyl můj manžel, a tak jsme si říkali, dobrý, tak co tady budem třeba dělat? Protože já jsem si vlastně vzala dovolenou, on měl taky dovolenou, a tak jsme tak jeden den jsme teda jeli někam po té poušti, jeden den jsme šli do toho podního centra, protože venku prostě se nedalo být. No a tak jsme se šli podívat třeba do Kuvajského muzea, jako jak se žilo dřív, jo? že tak to bylo takové muzeum jako, já nevím, no, jako na to, že to bylo v hlavním městě a zaplatili jsme, já nevím, asi pět dinárů, nebo ne, to myslím bylo zadarmo, to, to muzeum. Tak to moc se tam toho člověk nedozvěděl, no, a tam seděl to takový kuvajťa na mobilu a jako ukazoval nám, že byli jsme tam zrovna sami, ten den nikdo jí tam nebyl, takže jako, už to asi všichni viděli. Je, že jo, už to znamenu. asi všichni viděli. Takže jako zase zpátky tomu turismu moc tam nebylo toho, co. A nějaký noční život to prostě neexistuje, že jo? Mm -hmm. to, to vůbec tam tam není. Takže hlavně tam není alkohol, není tam nějaké jako velké koncerty. Jako jo, Jsou tam, ale není to vlastně nějak jako prezentováno. Mm -hmm. Ale třeba říkám, třeba se to nějak mění, třeba je to jinak dneska, nebo nedovedu si představit, že by to úplně se nějak hodně změnilo, ale. Třeba tak, kručka, nějaký ne? malý kručky určitě. Ne. No a co jsem se o Kuwaitu do, dozvěděl, je, že oni jsou jako dobří v televizním průmyslu, jakože mají dobrý telenovely, nebo mm -hmm, tak, jo. jakože tam třeba běží sedm, sedm mm -hmm. denně, tak dostala se zají k tomu, že by se střádívala na nějaký kuvajský seriály. To či úplně tak? ne, ale oni to hrozně, a ty holky právě, oni to prostě hrozně jako žrali, když bych to tak řekla, teda úplně lidově. Mm -hmm. To jo, to jo, uh, telenovely a takový ten zvláštní styl humoru, trošku jako jejich. Takové všechno jako na, na, na naše poměry takové přehrávané, takové hodně jako takové cirkusové, úsměvné a potom takové jako emocionální. Taková něco jako mezi Jižní Amerikou a já nevím Koreou, jako něco takového Aha. mezi tím jako zvláštní. A korejský telenovely tam jeli taky Aha. hodně, no. Ano, to vím, že dokonce tam byla jedna studentka, která se kvůli nějakýmu k-pop jako zpěvákovi jako chtěla začít učit korejsky. Jako. To vím, Aha. Že, že jako jí se jí líbilo, no. Mhm. Takže to hrozně takhle jeli, no. Zajímavý. A když se třeba zeptám na nějakou kuvajskou kuchyni, tak mm -hmm. narazila jsi tam na něco jako specif, specificky kuvajského, mm -hmm. jako třeba ne úplně arabský, tak běžnýho, ale něco, co je prostě kuvajská specialita? No to jsem, to jsem hnedka jako říkám, v nějakých těch prvních pár týdnů právě jsem se snažila vyzjistit, co kde je, protože mezi kebaby a indickými bistry a všelijakými filipínskými vlastně tam hmm. občerstveními a restauracemi, tak… Um, prý hodně populární je vlastně chicken munch to je jako kuřecí, kuřecí, stehno naložené v, takovým, jako v takové olejové omáčce, specifické z rýží, jako není to nic úplně, jako jak bych řekla, světobornýho, ale s těma přílohama, se kterými se to jí a jak vlastně ten způsob, jak se to servíruje, tak to mě hodně chutnalo, ale prý je to nějak, Prý to je i něco, co je právě v Iráku, že to je společný nějaký recept, ale Kuwaitěni to mají, že teda to je jako typical Kuwaiti, že to mm. je tady toto. A, a Prý se to ještě má nějaký přídomek, a to teď musela bych vědět, nebo by musel někdo třeba, kdo umí arabsky, že se to jmenuje, že vlastně je tam tolik oleje, že se to jmenuje tak, že matka dala tolik oleje až u uh, Omdela. Že to by nějak ten přídomek toho jídla je takto, že vlastně je to hodně hodně jako mastné. Takové si jídlo hodně, syté s olejem, no. hodně s s olejem. Ale nevím, jak se to řekne arabsky. Třeba by někdo věděl. Třeba z diváku, uh -huh. kdo to umí nebo kdo se v tom vyzná. No, uh -huh. no zní to tak. Ale jako... bylo to dobrý, to mě hodně chutnalo. No. <laughs> A jinak takové ty klasické prostě, pita chleby a, a obložené talíře, hodně libanonská kuchyně tam je. Takže toto bylo jako typicky kuvajské. Jo, na to se dá zvyknout, si myslím. Mm -hmm. jako na to, to jo, to jo. <laughs> na tohle. No, bavili jsme se taky o těch přistěhovalcích, jakože z té Ázie, všichni, co tam chodí za prací, což tady v těch zemích na tom Arabském poloostrově zkrátka tak jako mm -hmm. zvykem. Dostala se i ty třeba z té jako svojí sociální bubliny i k životu těchto lidí v té zemi? dostala a vlastně uh, to byl takovej jako můj, mm, nevím, jako morální nějaký blok vlastně se, to, se tomu nějak víc věnovat, že jsem si musela říct prostě buď musím teda odvrátit oči od toho, jak vlastně tady s, oni žijou, jak je s nima zacházený, a nebo musím odjet, takže ten rok pro mě byl tak akorát, protože ne, že by to bylo, jako, že by to bylo něco, co by převládalo. Jo? Jako je tam hodně lidí z Filipín, z Bangladeše, kteří mají třeba normální joby. Ano, neplatím prostě to, co by platili kuvajťanům, ale mají relativně jistou třeba pracovní smlouvu, pracují v nějaké restauraci na směny od do. A posílají to domů do, do, do Filipín a nikdo jim nedrží pasy, nebo prostě um, mají takový nějaký, je tam určitě jako komunita, která má relativně normální život, dejme tomu tady v této sortě lidí, nebo jak bych to řekla, ne v sortě lidí, ale v té pracovní vlastně. Sféře. Sféře, jo. ano. Tak. Že vlastně tam je to tak jako opravdu rozdělené podle rasy, podle náboženství, podle toho, co jako ten člověk má za původ. Což pro nás je vlastně tak jako by dost zvláštní. Hmm. Ja, že prostě my takhle neuvažujeme, nebo už doufám, že takhle nikdo neuvažuje, nebo takto bych to řekla. No a. Uh, měla jsem možnost se setkat v různých situacích uh, s tím, že vlastně jsem já nebo moji kolegové prostě byli upřednostňováni v určitých věcech vlastně před těmito lidmi. Takže dám dva příklady. Jeden bylo, že když přijedete do Kuwaitu, tak musíte mít vlastně povinnou medi medicínskou prohlídku. Nebo, nebo zdravotní prohlídku. Mm -hmm. Pardon. Zdravotní prohlídku a odeberou vám krev a jdete na um, rentgen plic. Nevím, Nevím, proč to přesně bylo, ale prostě <laughs> to, jsme na rentgen plic. A ještě plic. jsme museli, to jsem už měla teda ze Švýcarska, že jsme museli dodat, že jsme HIV negativní. Takže to byly, to byly jako vstupní mm, podmínky. No a teď jsme dostali přiděleného vlastně takového jednoho nějakého jemence, to byl takzvaný WASTA. Takže v Kuwaitu a i v dalších zemích Galfu, pokud máte svého WASTA, tak už vám jakoby sociální kredit nebo status už vám vlastně stoupne protože máte někoho, kdo za vás všechno zařídí a on prostě ví, on přesně ví, jak se kde, kde dostat a komu co někde podepsat nebo někdo něco uplatit třeba i takhle, takže ten Vasta nás odnesl, prostě odvezl na takové místo, kde jsme teda byli, Rengena, tam byla obrovská fronta prostě takových Filipínech, dejme tomu 50+. Plus. Um, takže jako by moje nějaké sociální cítění, tak jsme tam říkali, že tak to tady budeme celý den a on ne, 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 už tam jenom na někoho lusknul takhle a, a někdo už ukázal, že teda my, my tři jsme tam byli, já, ještě kolegyně a jeden jakoby kolega, tak jsme vlastně hnedka nám pokynul a přišli jsme celou tu, celou tu frontou, hnedka jsme byli na řadě. A teď jsem viděla tam prostě tu Filipínku, která by mohla být vlastně ve věku, dejme tomu třeba mojí matky a jak vlastně se chovali k ní a jak se chovali k nám. Takže to bylo takový, jako že jsem říkala, že, už, jako že jsme rychle pryč, to byl teda hodně velký jako kulturní šok. I když jsem to věděla, nebo člověk to jako by si načte, ale dokud to nezažijete a nejste s tím konfrontovaní, tak vlastně si to nedovedete představit, co to třeba s vámi udělá. Jako někomu je to třeba jedno, jako mě to, pro mě to bylo hrozně zvláštní, Jednání s lidmi, jakože prostě, jako že poštěkávali na ní, odstrkovali ji jako ukazovali tam na nás, ať jdeme. Mm. Já jsem říkala, že ať už, až už jsme pryč. A druhá situace byla právě Filipínka, která uklízela u nás, v tom, já jsem byla, byla ve dvou bytech, tak v tom prvním bytě. A ta vlastně říkala, že je hrozně ráda že je tady v tom domě, kde bydlí jenom ti expati, kde byli skotové, britové, kanaděni, my prostě, že je vlastně ráda, že není u žádné rodiny, že už slyšela různé jakoby, historky. A pořád mi chtěla, jako tam nebyla myčka v tom novém bytě, takže já jsem říkala, je, no ona chodila každý den, umývala po nás nádobí. A pořád chtěla, abych jí dávala prádlo. A já jsem říkala, že jako dobrý, že může teda uklízet, ale že prádlo se vyperu sama, že jako by to nechci hlavně prát každý den a že prostě není to mně přirozený. A ona pořád říkala, ne, že jí to tam mám nachystat, že už ona by měla problém, že by si třeba někdo mohl stěžovat, že nedělá svoji práci. Tak jsem si pak říkala, dobře, tak radši jakoby, taky nevím, jestli úplně mě říkala všechno, nebo oni už asi taky ví, jako jak v tom chodit. Takže já jsem říkala, hele, radši udělám to, co po mně se chce, než aby třeba, já nevím, jo, že můžou být lidi třeba, co toho využijou a stěžují si, že nedělá prostě svoji práci mm -hmm. a že teda nevyprala. Tak já jsem říkala, dobře, tak, tak teda, tak teda jo, jakoby. Ale v tom druhém bytě tam už jsem si prala sama, tam, tam ona to neměla jako v popisu práce. Takže to bylo takový zajímavý, no. A bylo to, já jsem o tom hodně četla, a pak jsem si říkala, dobře, tak jak, jak oni vlastně přemýšlí, jak oni tady fungují. Oni jsou tam vyloženě za penězma a s tím, že nějaký ten výdělek vlastně posílají někam na Filipíny. Uh, jo, byla u nás ještě jedna, to je třetí možná příklad, byla jedna u nás Filipínka, ta byla tak 45, 40 45. mohlo být, měla asi tři děti na Filipínách a vlastně její práce byla, nebo náplň práce bylo, že nám vařila čaj všem těm, Zaměstnancům, no, jako by všem těm učitelům, jo. těm, mm -hmm. těm párku Vojtěnům, kteří tam byli. Ale rozdíl byl v tom, že my jsme si ho tam vždycky přišli, uh, jako, jako k ní, když to rozdávala, tak jsme se tam přišli. Nebo něco třeba napítí jsme chtěli. No a pak byli ti, co jí volali telefonem, jakože Kristina, My tea, a ona teda to vzala a yes, yes, mister, yes, sir, yes, ma'am. Mm -hmm. A pořád takový to yes, ma'am, jako by úplně kolonialismus, takovej, uh, já jsem říkala, tjo, to je. Ale zase jsem nechtěla do toho zasahovat, protože byla jsem tam vlastně na omezenou dobu a vlastně nebylo mi to příjemné. ale říkala jsem si, ona tady prostě má svoji nějakou existenci, kdo ví jakoby jak na tom je, tak prostě radši jakoby tam půjdu a, a vezmu si to od ní. Mm -hmm. Jo, jako jestli, jestli, rozumím, to, jestli rozumím. tomu rozumíš. Jo, jo. Jo. jo, že ona vlastně byla taky taková jako služka. Že ano, to byla prostě služka. Asi. No. Oni tam jsou takhle vnímaný, no. prostě oni nemají jako by mít něco víc. Bohužel ti arabové je takhle vnímají, že to je prostě jejich místo, to je jejich práce. Mm -hmm. Takže mám stejný zážitek, když mluvila o tom, o té frontě těch Filipínců, tak když jsme cestovali z Iránu do Dubaje, tak jsme, jsme jeli lodí z Iránu a vlastně jsme jeli komi, jeli jsme tam tři Češi a zbytek Iránci, mm -hmm. přijeli jsme právě do přístavu, tam samozřejmě testy na covid, všechno a, Obrovská řada. Mm -hmm. My jsme tam byli prostě úplně někde běžně v té řadě, ale protože jsme byli bílí, mm -hmm. tak jsme mohli tak jsme mohli předběhnout celou řadu. A bylo to taky proto, že si chtěli natočit promo video, jak já procházím právě nějakým rentgenem. <laughs> jakože oni mě tam nastavili do nějakého rentgenu, někdo mě u toho natočil a oni si asi na ten přístav chtěli natočit o tom videu, jakože to je strašně mezinárodní, že tam jezdí spousta cizinců. Aha. Takže jsme měli takovouhle výhodu, že jsme bílí, že můžeme předběhnout celou řadu, protože si myslím, že ti Iránci tam jako čekají ještě dnes, protože to bylo fakt strašně, strašně velká řada, jo. takže určitě se to děje, no, v takhle v těchhle zemích, zase je to jejich přístup k je to tomu, jak oni to vnímají. Tomu, no, ano. Takže je to tak. To je, to je zajímavé, protože oni vlastně třeba hned nás označovali, jako že jsme teda profesura, profesura. já říkám, ale mě je 28, jako jo, jako něco tady, <laughs> jako ano, mám tady nějaký job, ale to je ale ne, to je jako medem tady, to je jako vážená paní, ale říkám, Přesně, jako jak to říkáš a jak je ta mentalita, tak oni taky to. Kdo ví, co si mm -hmm. o nás povídají, že jo, za zády? <laughs> to je právě. Taky možný. No a z hlediska bezpečnosti na Kuwait, jako mm. hodnotíš v pohodě, nebo něco se tam může stát? Mm, Kuwait je jako bezpečná země, tam žádná kriminalita vlastně ani není, nebo nezažila jsem mi a vím, že hodně lidí to takhle hodnotilo, že vlastně je to bezpečný, že vlastně i když jsem se rozhodovala, jako mám tam jet, nemám tam jít, tak jako fakt je to, bezpečný, co se týče kriminality, co se týče nějaké, já nevím, nějakých gangů nebo něco takového, to tam prostě není, nějak z principu už. Co je tam, je dost nebezpečná právě jízda autem, protože oni prostě řídí jako divoce bez kolikrát, bez nějakých jako bez pravidel, nějaké autoškoly, jo. bez pravidel, takže to, to jako hodně lidí tam zahyne, že tam je hodně velký tragický jako počet nehod nebo tragických dopravních nehod, co se týče jako na počet obyvatel. A potom je tam taky trošku problém, ne úplně tak velký, jako v jiných zemích, s šítskou menšinou. Hmm. Takže já, když jsem tam byla, a zrovna to bylo nějaký 3-4 měsíce předtím, než jsem odjížděla, no nebo možná i trošku díl, tak vlastně tam byl útok na šínskou mešitu islámského státu. Takže to bylo takový, jakože člověk si říkal, dobře, přece jenom pořád nám říkají, že je tady bezpečnou. I ti Kuvajťané vlastně byli takový, že a, ah, ok, něco se stalo, něco zase vlastně z Iráku, nebo je to jakoby něco zase ten islámský stát vlastně zasahuje do toho našeho klidu, protože oni jsou jako velmi proti tomu, proti mm -hmm. islámskému státu. To, o čem mluvíš, Takže to je právě to, tam bylo, no. to je právě věc, která se tam začala dít kolem toho roku 2016, protože On Kuwait někdy v roce 2015 začal na tom ekonomicky být špatně tím, jak začaly padat ceny ropy, protože jeho ekonomika byla závislá celá na ropě. A díky tomu. Díky tomu, že se od něj začaly odklánit právě ty Spojené státy, kvůli hmm. tomu, že už nebyl tak jako prosperující, tak tam právě začal trošku vzrůstat ten islámský fundamentalismus a trošku se tam začal pozvedávat jako ten islámský stát a toho chaosu, tam potom ta využila ta Čína, která, která si z Kuwaitu udělala toho partnera. No, takže možná to dneska, je zajímavý, no. možná dneska se to tam ještě víc rozmáhá, no. No, takhle ten odvrat toho západu. To, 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 je, to je možný. Otázka tady v, těchto, tady v těchto zemích, to je strašně těžký soudit, vlastně, jaký bude vývoj, protože ty země jsou jako docela stabilní, co se týče, těch ost... v porovnání s ostatními zeměmi v tom regionu, tak vlastně třeba Kuwait je jako velmi stabilní, ekonomika vlastně bezpečná země a toto může být velká rána. Že Vím, že to tehdy vlastně bylo, že jako dáješ, dáješ, že to bylo jako velký pozdvižení, že vlastně je to překvapilo, že vlastně něco takového je možné, že vlastně ten stát jakoby to dopustil, mm -hmm. že, to, že se tam infiltroval islámský stát. Jo, no. Že nebyli na to zvyklí. Nebyli na to zvyklí, no. Mm -hmm. A navíc te, a oni byli zvyklí, i vlastně převážná většina jsou sunité, tak vlastně byli zvyklí na to, že šíté jsou jako pro ně um, jako bratři, že jo? Že to, že nemají ten jako zase saudský pohled na věc, jo, jako ry, jo? Ry, rybalo, že, že rybalský, oni jsou opravdu no. někde mezi, jo, jsou prostě extra o, o, ortodoxní Kuwaitané, kteří vám řeknou, že jenom v, v Saudské Arábii je ten pravý islám, ale vlastně většina jich tak pořád chce ten svůj klid, tu svoji stabilitu a to přátelství vlastně. Mm -hmm. mm. Rozumím. No když teda si strávila rok a něco života v Kuwaitu a teď žiješ ve Švýcarsku, mm -hmm. obě jsou to bohatý země, <laughs> že? Nebo Souhlasíš? No, každá úplně jinak. Teda, A Právě no. na to se chci zeptat, to je moje otázka. Když to jsou obě bohaté země, tak vlastně jak ty to můžeš srovnat nějak? V čem jsou ty země jinak bohaté, když se zeptám z tvého pohledu? Jo, to je taky otázka jako million dollar question, a hlavně by to bylo na dlouho. A nedávno jsem viděla zajímavý dokument o tom, proč je Švýcarsko tak bohaté, a má to prostě historické kořeny. Určitě to není jenom to, co prostě spousta lidí řekne, jo, to je prostě za druhé světové války si vzali všechny peníze od Hitlera a teď tam na tom žijou a mají ty banky a takhle tak. Určitě, ano, je to jakoby jedna velká část toho, ale ta, to je to, to se nedá, vlastně to jsou dvě země, které se jakoby nedají srovnat. Uh, Švýcarsko nemá vlastně skoro žádný průmysl. Ne, nic moc nevyrábí, ale investuje obrovsky do technologií, do digitalizace, inovace. Uh, jenom ten farmaceutický průmysl, vlastně uh, všechny, všechny, novinky, které jsou na trhu, tak vlastně tam je tak obrovský potenciál, ten finanční, to vlastně podpořit. Je to, největší, je to země vlastně s největším počtem startupů na světě. Já zase úplně se takhle v tom jakoby business světě neorientuju, ale toto je vlastně známé, že Švýcarsko taky přistahuje spoustu expatů, spoustu lidí, ale na, na, na práci vybírá si takzvaný ten, ten, ten odliv mozku, který probírá, tak si velmi pečlivě vybírá, koho, koho si vybere. Ale zase velmi dobře ty lidi integruje a má, ta země má jakoby velkou v, v, velký potenciál do budoucna a má hlavně to jakoby srovnané, jak ty expaty chce integrovat. Takže nedochází vlastně na to, že ve Švýcarsku žije 20% cizinců a dalších 20% Švýcarů, jako třeba já nebo další spousta lidí, jsou vlastně jako původem cizinci. Tak tam nedochází jakoby k žádným třenicím, k nějakým takovým no-go zónám nebo to, co se děje v zemích, kde opravdu jako je spousta třeba přistěhovalců a nežijou v dobrých podmínkách, jako ano, určitě jsou nějaké jako čtvrti, které takhle um, to tam taky je, ne, jako není to, jako, že by to neexistovalo, ale vlastně ta politika je nastavená tak, aby cizinci se integrovali a aby se vlastně podřídili, aby si žili to svoje, měli tu svou vlastní identitu. Nikdo vlastně vám nezakazuje jako projevovat se nějak, ale vlastně musíte se podřídit tomu, tomu Švýcarsku, té mentalitě. A je to samozřejmě o pracovní morálce, je to, Švýcaři prostě si odhlasovali, že nechtějí pět týdnů ze zákona dovolené, máme jenom čtyři týdny, kdo dá pět, tak je, jakoby, to je to benevolentní, je to benefit, je to něco navíc. E, týden má prostě 42 dva, dva hodin nebo dva půl ve Francii, je to 35 hodin, takže jako, to nejde ani o to, kolik se odpracuje, ale kolik se efektivně odpracuje a je tam samozřejmě obrovský, obrovská, obrovský zájem na to, že se tam investuje do, do, do krajiny. Což právě v tom Kuwaitu, to, že, to, že jakoby je to kulturní šok, že jedete někam z Evropy, to, to se to víme. To jakoby nečekám, že v Kuwaitu to bude někde tady. Ale vlastně to, co mě překvapilo na tom, že to je velmi, velmi, velmi bohatá země, jedna z nejbohatších, co se týče příjmů, vlastně na hlavu, tak. Vypadá to opravdu nikdy, když jsem cestovala po Indii, tak vlastně ty odpadky na zemi ne, jako ne, nestará, ne, ale asi to vychází opravdu z, tady, z toho, co oni zažili, že vlastně už nechtějí kultivovat to, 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 to zázemí nějak a kultivující ten svůj interiér vlastně. Ty, ty, ty pozlacené vily a ty, ty bazény a ty zahrádky nebo něco kolem nich, to je nezajímá, že není dostavěný chodník, to nemusí. Oni mají prostě to drahé auto a mají ten, to, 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 to nablízkané vlastně vevnitř a takhle oni žijí. Takže to je otázka, jak to srovnat a je tam prostě ropa a mají nedostatek v Kuwaitu v své vzdělané pracovní síly, to znamená, že musí ji nějak uh, tam dopravit a nějaký jako lidský práva, co se týče tady tohoto. Jo, ano, určitě i ve Švýcarsku a všude, i tady a všude jinde jsou lidi, kteří prostě pracují za menší, daleko menší mzdu. I ve Švýcarsku je spousta lidí, kteří pracují um, v takových pracích, které místní Švýcaři by prostě nikdy nedělali, ale pořád je to férovost taková nějaká té životní úrovně. Že třeba, když jsem v Kuwaitu, když se mě ptali tam ty holky v té, v té třídě, že jako jestli teda taky máme služky, já jsem říkala, no tak služky teda jsem nikdy neměla. Jako o tom, že jsem třeba, já nevím, už prostě ve 14 normálně pomáhala doma mamce s něčím, jo, prádlo, nebo prostě občas uklidit, nebo pomoct, prostě s něčím to jako neexistovalo. A takový to, jako že by si člověk něco udělal sám, to oni vůbec nepoberou. A um, tak se právě ptali, jestli takhle nějak jako žijeme. Já jsem říkala, no tak dobře, tak třeba uklízečka nebo někdo, kdo jako je na úklid, tak třeba přijde, uklidí a pak zase odejde. A oni říkali, a to jako kde ona bydlí. Já říkám, no tak ona bydlí někde, jako ona má svůj sama vlastní život, že třeba jde ještě k jiným lidem, to je jako by její práce a já, já jako. A oni to nedovedli pochopit, že někdo v Evropě takové to vlastně pro ně nízké úrovně, že prostě uklízečka to je úplně nejnižší pro ně povolání, já to tak teda nevnímám, že protože kdyby nebylo uklizeno, tak jako je všude nepořádek. Tak jsme jako v kůvajtu. Tak jsme jako v kůvajtu a že jakoby tahle osoba si může dovolit ještě mít svůj vlastní život, že prostě pro ně je to ona tam bydlí s ním a teď tím jako slouží od rána do večera. To zní jak nějaká viktoriánská Anglie, no, kdyby ano. tam žila zabit a stravu vlastně. Jako ano, služka, zabit a stravu a za nějakých, no, no, no. já nevím, co, 100 dinárů, jo, což prostě je strašně málo hmm. peněz, ale pro ty Filipínky je to dost, takže ještě něco našetří a pošlou to zpátky. Takže toto bylo zajímavé, že oni jako by na to hleděli, říkám, no tak, tak takhle, takhle, to je. No. Hmm. Takže No, srovnat se to asi úplně nedá. Jasně, no, <laughs> protože ta ekonomika je hlavně úplně jiná, že jo? Tam je prostě ropa. Uh -huh. Hlavní, zásadní, uh -huh. že Švýcarsko je asi víc diverzifikovaný v tomhle. Ale když si vezmeme třeba um, Emiráty. Tak vlastně Emiráty to pochopili docela rychle. A teď jakoby, odhled, když odhlídneme od morálních aspektů a Katar a mistrovství světa ve fotbale a právě tady ty námezní síly, to tam funguje úplně stejně vlastně, tak ale pochopili, že jako ta ropa jednou dojde nebo že prostě musí do něčeho investovat. Takže vlastně sice... Je to takový, jaký to je, že tam mají nejvyšší nejbliž, budovu světa, tohle, ale vlastně ty lidi to přiláká a sta, starají se o to, investují do toho a nežijí vlastně jenom z té ropy, když to vlastně ten Kuwait jako. Otázka je, co se teďka stane, taky by mě to zajímalo. Čínské to investice, možná se otevře <laughs> i turismus, ale nevím, jako myslím si, že ta tradiční společnost tam by nebyla nastavená na to, aby tam měli se rodinky koupat prostě do moře. A když mluvila třeba o těch lidských právech, tak byla s tam svědkem něčeho jako kuvajského přístupu k lidským právům, jako nějakým porušování nebo tak? Tak úplně přímo ne, jenom jsem popsala prostě tady pár těchto zážitků, viděla jsem ty autobusy s těma bangladežskýma dělníkama, kteří tam takhle jako stáli <laughs> v tom, v tom vedru na, v tom jednou, jednom autobusu a jeli na nějakou, odvážili na nějakou stavbu. Otázka je, jako, jak tam žijou, taky nevím, kde, kde přesně, jestli jich žije několik prostě na, na, na nějaké místnosti. Um, tak, jenom ty příklady, asi co jsem dala. Jo, jo. Jakoby, že mě rá... úplně přímo. Uh -huh. Já přímo jsem myslel, že se to týkalo třeba i jako toho, co zažívají ti běžní kuvajtěni, nejenom ti přistěhovalci, jako jestli ten režim je tam nějaký striktnější. To je Tomu. složitý, protože oni jakoby úplně se o režimu nebaví, jednak hlavně, a teď člověk musí být trošku diplomat, že jo, taky, když se s nima baví, takže tam uh, všude vlastně jsou obrazy vyobrazené podo, podobizny těch šejků. Takže oni jako to berou tak, že silnice tady postavila vlastně ta rodina královská a že vlastně za to, že Kuwait je bohatý, můžou taky oni a že vlastně oni jsou tam ve velké úctě, takže jo. to oni takhle, takhle hodně uctívají, takže. Mm, takže prostě to tam berou, že. Takhle to takhle, berou. Takhle, takhle to u nás no, je. Takhle a... to u nás je, ano. Dobře. Mm -hmm. Tak jo, tak necháme se teda překvapit tím, co Kuwait překvapí, nebo co Kuwaitu přinese budoucnost. A Určitě. Já ti děkuji i o moc za podcast, za rozhovor, že jsi přišla popovídat o svých zkušenostech takhle z malé země na arabském poloostrově. Takže ještě jednou díky. A děkuji i našim divákům a posluchačům, že nás posloucháte. Pokud chcete více našeho obsahu, tak běžte na herohero.co lomeno světový a staňte se členem naší komunity. Mějte se fajn a čau. Děkuji moc, ahoj. Díky všem, že jste se dívali až do konce a nezapomeňte, že v popisku tohoto videa máte odkaz, který vám zajistí exkluzivní nabídku a další tři měsíce zcela zdarma. Mějte se fajn.